Zástavní právo patří mezi věcná práva k cizí věci a slouží k zajištění dluhu pro případ, že by dlužník řádně dluh nezaplatil. Předmětem tohoto práva je zástava, která může být v případě nezaplacení dluhu zpeněžena a výtěžek získává věřitel. Zástavní smlouvy se běžně podepisují ještě před změnou vlastníka. Často se tak podepisují společně s kupními smlouvami, na základě kterých pak banka uvolní peníze.